Om Namo Bhagavate-vasudevaya. Om Namo Bhagavate-vasudevaya. We are reading from Srimad Bhagavatam, Canto 4, Chapter 8, entitled Dhruva Maharaja Leaves Home, texts 31 and 32. Čteme ze Srimad Bhagavatam z 4. kapitoly 8. Dhruva Maharaja pouští domov, sloka číslo 34. 31 a 32 čteme. Yes, here is only 31 written, but because 31 doesn't have a purport, we'll also read 32. Munayah padavim yasya niksange noru janmabi navidur mrigayantopi Tivra yoga samadhina Munayaha, great sages. Padavim, path. Yasya, whose. Nisangena, by detachment. Uru, Janmabhihi, after many births. Na, never. Viduhu, understand. Understood. Mrigayantaha, searching for. Api, certainly. Tivra, yoga, severe austerities. Samadhina, by trance. Translation. Narada Muni continued, after trying this process for many births and remaining unattached to material contamination, placing themselves continually in trance and executing many types of austerities, many mystic yogis were unable to find the end of the path of God realization. Narada Muni pokračoval. Mnoho mystických jogínů nedosáhlo dokonalou realizace Boha ani po mnoha životech všemožné askeze, trvalého tranzu a odpoutenosti od hmotného znečištění. Text 32. Ato nirvartatam esha nirbandhastava nishpilaha yatishyati bhavankali shreyasam samupastite. Translation. For this reason, my dear boy, you should not endeavor for this. It will not be successful. It is better that you go home. When you are grown up, by the mercy of the Lord, you will get a chance for these mystic performances. At that time, you may execute this function. Překlad, milý chlapče, z tohoto důvodu bys o to neměl ani usilovat. Tvá snaha je předem odsouzená k nezdaru. Vrať se raději domů. Až vyrosteš, Pán ti svou milostí umožní následovat tuto cestu mystické realizace. Purport by His Divine Grace Srila Prabhupada Ki. Generally, a thoroughly trained person takes to spiritual perfection at the end of his life. According to the Vedic system, therefore, life is divided into 4 stages. In the beginning, one becomes a brahmachari, a student who studies Vedic knowledge under the authoritative guidance of a spiritual master. He then becomes a householder and executes household duties according to the Vedic process. Then the householder becomes a vanaprastha, and gradually, when he is mature, he renounces household life and vanaprastha life and vanaprastha life also, and takes to sannyasa, completely devoting himself to devotional service.
Generally, people think that childhood is meant for enjoying life by engaging oneself in sports and play. Youth is meant for enjoying the company of young girls, and when one becomes old at the time of death, then he may try to execute devotional service or a mystic yoga process. But this conclusion is not for devotees who are actually serious. The great sage Narada is instructing Dhruva Maharaja just to test him. Actually, the direct order is that from any point of life one should begin rendering devotional service. But it is the duty of the spiritual master to test the disciple, to see how seriously he desires to execute the devotional service. Then he may be initiated. Význam duchovní dokonalosti se zpravidla lidé dostávají až na konci života, který naplnili duchovní činností. Védy dělí lidský život na 4 části. Nejprve je člověk brahmačárinem a věnuje se studiu védské moudrosti pod autoritativním vedením duchovního mistra. Poté se stane hospodářem a plní své rodinné povinnosti v souladu s védskými zásadami. Pak se z hospodáře stane vánaprastha a když dosáhne zralosti, zřekne se života hospodáře i vánaprasty a přijme sanjás, kdy se úplně odevzdá oddané službě pánu. Lidé obvykle považují dětství za čas her a zábav, mládí je pro ně časem milostných dobrodružství a věnovat se oddané službě či mystické józe má podle nich smysl, až když je člověk starý a blíží se jeho smrt. Upřímný oddaný je však jiného názoru. Velký mudrc Nárada hovoří zdánlivě odrazujícím způsobem, protože chce vědět, zdali je Dhruva Maharaja skutečně upřímný. S oddanou službou je třeba začít v kterémkoliv životním stádiu, ale než duchovní mistr svého nastávajícího žáka zasvětí, musí nejprve zjistit míru jeho odhodlanosti. Hare Krishna. So today we continue our discussion on how Dhruva Maharaj started his spiritual journey. Dnes pokročíme v naší diskuzi o tom, jak Dhruva Maharaj začal svou duchovní cestu. And here is very interesting part of his spiritual growth. Tady je velice zajímavá část jeho duchovního růstu. Because his spiritual master tries to dissuade him from devotional service, from spiritual growth. Takže jeho duchovní mistr se ho snaží přesvědčit, aby nedělal další duchovní pokrok. Yes, this is usually not the duty of a spiritual master. Většinou tohle není přirozená povinnost duchovního mistra. Jai Shri Gaura Nitai ki jai. But we can see here from Prabhupada's purport that it is a duty of a spiritual master to test the disciple to see how seriously he desires to execute devotional service. Ale tady Prabhupada píše, že je to povinností duchovního mistra zkoušet svého žáka, jak moc je odhodlaný vykonávat oddanou službu. Yes. Why is this? Proč je tomu tak? Because we'll be tested many times during our life. Protože budeme přicházet k hodně zkouškám v našem životě. So if we are not determined in the very beginning what to speak after few times, certain time. Když nejsme odhodlaní hned od začátku, tak co teprve říci po mnoha pokusech. Yes, because Vishwanath Chakravarti Thakur explains that at the beginning of spiritual life there is utsahamayi. That means false enthusiasm. Vishwanath Chakravarti Thakur říká, že na začátku dané služby je falešné nadšení. Yes, and I believe you all have met devotees who have utsahamayi,
and maybe you are one of them. Určitě jste potkali nějaké oddaný, kteří mají tento symptom, případně jste jedním z nich. Yes, so we should know that a spiritual path is not easy. A měli bychom vědět, že duchovní cesta není jednoduchá. It's not easy because we go against all odds, one can say. Není jednoduchá, protože jdeme proti všem vlastně tendencím, všem all difficulties in this world. Všem těžkostem. Yes. All material nature, everyone in this material world is going just the opposite direction. A celá hmotná příroda tak se pohybuje druhým obráceným směrem. And we can say maybe in India it's better, but it's not. Můžeme říct, že možná v Indii to je lepší, ale není to tak. No society wanted their own relatives to become serious in spiritual life. Žádná společnost nechtěla vlastní příbuzné, aby se oni stali vážnými v duchovním životě. Even when Christianity in Europe was so common that everyone was religious, Ani když křesťanství bylo tak populární v Evropě, že všichni byli zbožnými. When family members wanted to enter monastery, to become monks, they were fiercely opposed by their family members. Tak když nějaký rodinní příslušníci se snažili vyjít do kláštera a stát se mnichy, tak rodina byla silně proti tomu. And there is one saint from Spain, I forgot the name, but he had to go a few thousand kilometers away from home that was left alone. Je jeden světec ze Španělska, zapomněl jsem jeho jméno, ale on musel jít několik tisíc kilometrů od domova. Yes. So we should know that it is not easy in this material world. Měl bychom vědět, že to není jednoduché v tomhle materiálním světě. Of course, it's easier in devotional community, as you have here. Samozřejmě je to jednodušší v duchovní komunitě, jako máte tady. But it's not. We are not safe even in the devotional communities. Ale ani v těch duchovních komunitách nejsme zcela bezpeční. First of all, we should know the difference between pure devotional service and materially conditioned devotional service. V první řadě bychom měli znát rozdíl mezi čistou oddanou službou a materiálně znečištěnou oddanou službou. Because we are so conditioned from time immemorial, many times we cannot distinguish. Protože jsme tak podmíněni od nepaměti, že často to nemůžeme rozeznat. For example, if we live in such a community and we give life actually for such a community and time and so on, Pokud žijeme v takové komunitě, dáme svůj život, čas a další, and our meditation, our endeavors, our means, everything. naši meditaci, naše snažení, naše prostředky, všechno ostatní taky. Then we tend to, if we are not established deeply in understanding what is pure devotional service, we can tend to expect something in return. Potom, pokud nejsme silně upevněni v oddané službě, tak můžeme něco očekávat nazpátek.
And this is against the principles of pure devotional service. A to je proti principům čisté oddané služby. But it's very natural. Ale to je velice přirozené. Yes, that we expect that devotees will appreciate our endeavors. Že očekáváme, že oddaní, že oni ocení naše snažení. That when we fall sick, for example, that they will care about us. Že když onemocníme, tak oni se o nás postarají. And when we become old, that they will care about us. A když vystáneme, že se o nás postarají. Or that our ideas, our suggestions would be appreciated. Nebo že naše doporučení a nápady, že budou respektovány. Yes, that we will be heard. Že budou vyslyšeni. But these are all material desires, actually. To jsou všechno materiální touhy. Of course, it is proper for community to care about the devotees. Je správně, že komunity se starají o nás. This is not the point here. To není to, co chci říct. The point is our attitude, our understanding. Měli bychom, ten bod je v tom, že co je naše chápání. Because if we have any type of expectation that we are not willing to completely sacrifice our life for service unconditionally, then we don't have proper understanding. Bychom chápali, že pokud nejsme zcela oddáni sloužit bez příčině, tak to není to správné pochopení. Yes. Maybe we are not on this level yet. Možná ještě nejsme na této úrovni. But we should, when we understand what is pure devotional service and what is not, then we should strive for it. Ale když pochopíme, co je čistá oddaná služba a co není, tak bychom se měli pokoušet o ní. Because by definition, if we are sadhakas, we are not pure yet, isn't it? Z definice, tak pokud jsme sádakové, tak se o něco snažíme. Yes. Tak ještě nejsme očištění. Yes. This is definition of a sadhaka. If one is completely pure, he's not sadhaka anymore, but he's siddha. Pokud tady nejsme zcela čistí, tak jsme sádaka, nejsme siddha. When we are completely purified, then we are siddha. A až jsme celá očištění, tak jsme siddha. Yes, that means perfect living entity. To znamená dokonalá živá bytost. We have attained our goal. A dosáhli jsme našeho cíle. So many times we can hear that devotees say, how can I perform pure devotional service if I'm not pure? Často oddaní říkají, jak můžu vykonávat oddanou službu, když nejsem zcela čistý. Isn't it? Není to tak? Yes. But we should know one secret. Měli bychom znát jedno tajemství. That our sadhya or our goal is dependent on our sadhana. Že náš cíl záleží na způsobu, jak toho dosáhneme. So if we don't practice pure devotional service, we will never achieve it. A když tedy nepraktikujeme oddanou službu, tak nikdy nedosáhneme cíle. Yes, we will never achieve pure devotional service. Nikdy nedosáhneme čisté oddané služby. And our goal is to achieve pure devotional service. A naším cílem je dosáhnout čisté oddané služby. Isn't it? Není to tak? Anyone has any other goal? Máte někdo jiný cíl? Apparently not. So everyone has this goal to achieve pure devotional service.
unconditional, uninterrupted love for the Supreme Lord. Nepřerušovaná, bezpříčinná oddaná služba Pánovi. Yes, so our sadhana should be directed in this direction. Naše sadhana by měla být orientovaná tímto směrem. And our meditation should be directed in this direction. A naše meditace by měla být tímto směrem orientovaná. Our preaching to ourselves should be directed in this direction. Kázání nám samotným bychom měli taky orientovat tímto směrem. Yes, I have so many desires. Who can count them? Mám tolik tužeb, kdo je může spočítat. Yes. I want to be honored by others. I want to be cared for by others. Chtěl bych získat úctu. Chtěl bych, aby o mě ostatní pečovali. And material world is designed in such a way that there will be something wrong. Materiální svět je navržen tak, že vždy bude nějaký problém. So even if we are in a very loving devotional community, A i když budeme ve velice milující duchovní rodině, there will be some conflicts. pak bude nějaký konflikt. And I believe you experience also conflicts. A věřím, že taky jste zažili konflikty. Or I'm mistaken. A nebo se pletu? So it's confirmed. There are also conflicts. Je to potvrzeno, jsou taky konflikty. And this is natural. A to je přirozené. But we should preach to ourselves that I don't deserve anything. Měli bychom kázat sobě samému, já nic z toho si nezasloužím. I would like to ask you a question. Chtěl bych se zeptat na otázku. What would you like to live in the world of justice or not? Co byste chtěli žít ve spravedlivém světě, anebo ne? Sorry? World of justice. World of justice. Anyone disagrees? Někdo nesouhlasí? Sorry? Here is not possible. To live in the world of justice? Není to možné žít. I will tell you a secret. Řeknu vám tajemství. We live in the world of justice. My žijeme ve světě spravedlnosti. It's called the law of karma. Jmenuje se to zákon karmy. But spiritual world, the world we are striving for, it's not world of justice. Duchovní svět, po kterém toužíme, tak ten není svět spravedlnosti. It's a world of mercy. To je svět milosti. It's world of love, unconditional love. Bezpříčinné lásky. And mercy is without cause. Milost je bez vedlejší motivace. Yes, so we cannot demand mercy, or that I say I deserve mercy. Proto my nemůžeme tu milost vyžadovat, myslet si, že my si ji zasloužíme. Yes, this is against the principle of mercy. To je proti principu milosti. Yes, what we deserve is actually justice. Co si zasloužíme, je spravedlnost. Yes, and justice is described in the Holy Bible. A spravedlnost je popsaná v Bibli. Tooth for tooth, eye for eye, and head for the head. Zub za zub,
oko za oko, hlavu za hlavu. Yes, this is the world of justice. A to je svět spravedlnosti. Yes. So we strive for the world of mercy, and this means unconditional love. Takže my se snažíme dosáhnout milostivého světa, světa milosti. And we should understand that we cannot do anything in this world to achieve mercy or to achieve bhakti. Měli bychom chápat, že nemůžeme udělat nic v tomhle světě, abychom dosáhli bhakti. We perform sadhana bhakti, but it's not in our power to achieve it. My vykonáváme sadhanu, ale není v našich silách ji dosáhnout. It's not in our power to cleanse our heart. Není to v našich silách očistit své srdce. Yes, we are completely dependent on the mercy. Jsme zcela závislí na milosti. Shrimvatah svakatah Krišnův punya shravana kirtana hridyantah stohya badrani vidanotis hritsatam. It is explained in the beginning of Srimad Bhagavatam, in first canto, second chapter, that the Lord in the heart, when he is satisfied by our hearing and chanting, Bhagavata-dharmu, druhé kapitole napsáno, že Pán v srdci, když je spokojen s naším nasloucháním a opěvováním. Yes, our serious attitude in hearing and chanting. A naším vážným postojem v těchto dvou činnostech. He himself cleanses all abhadrani, all inauspiciousness from our heart. Tak on pak sám očistí všechny nečistoty v našich srdcích. Yes, so we are completely dependent on his mercy. Jsme zcela závislí na jeho milosti. And therefore we should understand this Proto bychom to měli chápat and pray for his mercy. a modlit se o jeho milost. Yes. Devi Hyesha Gunamayi Mama Maya Duratyaya Mam Eva Ye Prapadyanti Mayam Etantarantiti. That it's not possible to overcome this Maya on our own. Je nemožné překonat tuto přírodu naším vlastním snažením. But Mam Eva, only to me, certainly to me, if one surrenders, Mayam Etantarantiti can go beyond the influence of Maya. Ale zcela jistě, když se někdo mě odezdá, tak může překonat tyto tři kvality. And to surrender to Krishna means to accept pure devotional service, the path of pure devotional service. Odezdat se Krišnovi znamená přijmout cestu čisté oddané služby. Otherwise, Krishna is not satisfied with us and will not show his mercy. Jinak Krišna nebude s námi spokojený a neukáže nám svou milost. We can say, as one argument was here, that yes, Dhruva Maharaj also didn't have pure devotional attitude, isn't it? Můžeme říct, že Dhruva Maharaj taky neměl oddaný postoj tady. He wanted kingdom, he didn't want bhakti. Chtěl království, nechtěl bhakti. But still the Lord showed his mercy. How is this? A přesto Pán prokázal milost. Jak je to možné? And it is explained in Srimad Bhagavatam, Akamak sarva kamama moksha kama udardi, tivrena bhakti yogina yajita purusham param. If one engages in tivra bhakti, here in the verse 31 it's mentioned tivra yoga. If one engages in tivra bhakti, regardless if he's full of desires, have no desire, or desires liberation, this is the tivra bhakti itself is the sign of intelligence, and then the Lord shows the mercy because of tivra bhakti. V Bhagavatamu se píše, že ať už člověk nemá žádné touhy nebo
prostě všechny možné touhy. A nebo ať už třeba toužbu osvobození, tak přesto, když bude vykonávat týhle bhakti, což je jako intenzivní oddaná služba, tak vlastně, že inteligentní člověk se bude věnovat takovéhle intenzivní oddané službě. So, akama, which means without material desires, means also something else. Akáma bez hmotných tužeb, to znamená ještě další věc. Krishna says in 10th chapter of Bhagavad-gita, Aksharanam akarosmi. Amongst letters I am letter A. A. Krishna říká v jedné kapitole Bhagavad-gita, že písmen je A. So, akama doesn't mean only without desires, Akáma neznamená jenom bez tužeb, but also means that we desire Krishna. Akama, that we desire akama, the desire for Krishna. že my toužíme po Krišnovi. So, the key, the secret key is Tivra Bhakti. A ten klíč, tajný klíč, to je Tivra Bhakti. Yes. So, everyone should be engaged in Tivra Bhakti if wants to achieve the highest perfection. A každý by se měl zaměstnat Tivra Bhakti, pokud chce dosáhnout nejvyšší dokonalosti. Yes. Prabhupada once said that if you have a desire for one chocolate, you'll get the body to taste it. Prabhupada jednou řekl, že pokud máte touhu po jediné čokoládě, tak získáte tělo, abyste ji mohli ochutnat. Yes. So we can understand that devotional service is not cheap. Proto můžeme pochopit, že oddaná služba není laciná. And therefore in 5th canto of Srimad Bhagavatam it is said, Muktim dadati karhichit smarna bhakti-yogam. I easily give mukti, says Krishna, but not bhakti. Proto v Bhagavad-gita říká, že In Srimad Bhagavatam, in 5th canto. Bhagavatam říká, že jednoduše dává osvobození, ale ne tak jednoduše svou oddanou službu. Yes, because devotional service is so powerful, bhakti is so powerful, that conquers even the unconquerable one, the Supreme Lord. Protože oddaná služba je tak mocná, že může ovládnout i toho nejmocnějšího, nejvyššího pána. Yes. It has attractive power that can attract the all-attractive one. Má přitažlivou moc, která může přitáhnout nejpřitažlivějšího. Is Sri Krishna Akarshini. That means attractive to Krishna, who is most attractive. Přitažlivá pro samotného Krišnu, který je nejpřitažlivější. So, Tivra Bhakti is the secret key to success in any field of life, actually. Tivra Bhakti je tajný klíč k úspěchu v jakémkoliv aspektu života. So we will achieve not only our desires, but also the Lord by Tivra Bhakti. Ne, že dosáhneme našich tužeb, ale také Pána. But if we perform, our consciousness is directed to pure devotional service, then we will achieve most intimate Lord's abode. Pokud je naše vědomí nasměrováno na nejvyššího Pána, tak dosáhneme jeho důvěrného sídla. Yes. So this should be our goal. A to by měl být náš cíl. Yes, if one is intelligent, of course. Otherwise, we can continue lukewarm devotional service. Můžeme pokračovat takové plitké, vlažné oddané služby. And Lord Jesus said once that one should be either
cold or hot. A Pán Ježíš řekl jednou, že člověk by měl být buď teplý, anebo studený. Yes. If you are lukewarm, I will spit you out. Pokud nejste nadšený, pokud nejste zapálení, tak Spit you out. potom tě odhodím, neplivnu. Yes. So we should have a character. A proto bychom měli mít charakter. Yes. And here Dhruva Maharaj is perfect example of such a character. A tady Dhruva Maharaja, on je příklad takové osoby. Who is unwavered even though he was 5 years old. Který je neochvějný, přestože mu 5 let. Yes. He was ready to undergo severe austerities. Je připraven projít mnoha těžkostmi. And Narada Muni warns him again and again and again that he. Yesterday we said that Narada Muni said, in my opinion, such austerities are not possible for any ordinary man. A Narada Muni ho znovu a znovu poučuje, že říká, že podle mě takové těžkosti není schopný člověk mít. And here he says, just go home. Říká, jen běž domů. Yes. Don't bother with something that you'll be frustrated and at the end you'll have to go home defeated. It's better to go now. Neobtěžuj se s něčím, co tě ve finále jenom způsobí těžkosti. Yes. Běž radši domů teď. And later on, when you'll gather strength, when you'll be grown up, you will continue. A až budeš starší, až budeš mít sílu, tak můžeš s tím pokračovat. Yes, but Prahlad Maharaj says, Kaumara acharit pragyo dharman bhagavataniha durlabhak manusham janma tadapya dhruvam arthadam. That one should use this rare human life from the very beginning of life. Říká někdo, Prahlad Maharaj. že měli bychom tenhle život požít v dané službě hned od začátku. Od útlýho věku se věnovat dané službě. That although this human body is temporary, I když tento život a lidský život tak je dočasný, it's very wonderful that by the means of this temporary body we can achieve something eternal. tak je velice zajímavé, že tímto lidským tělem můžeme dosáhnout něčeho věčného. Yes, and he teaches his school friends to become serious devotees from the very beginning of life. A učí se spolužáky ve škole, aby se stali oddanými už od útlého věku. And here Prabhupada in his purport to today's verses, he explains the ordinary material mentality. A v dnešním verši tady je vysvětlený nálada těch obyčejných osob. They usually say that I don't have time for spiritual life. Většinou říkají, nemám čas na duchovní. If you distribute books, I don't have time to read these books. Nemám čas číst této knížky, říkají lidé na ulici. Have you met such a person? Takové lidi. Yes, I don't have time. Nemám čas. But what's the purpose of your time? K čemu slouží ten náš čas? Just to fill the belly. Jenom k naplnění břicha. Yes, but also animals fill their belly. A zvířata dělají to samé. Yes, this is not anything special. To není nic
obzvláště významné. Yes, or to engage in sex. Nebo věnovat se sexu. Yeah, this is not anything special. Also animals engage in sex. To taky není nic zvláště významného. I zvířata se tomu věnují. Yes, to live comfortably. Even animals search for comfortable living. Nebo zvířata taky se snaží žít pohodlně. Yes, so we should strive for something beyond these animalistic tendencies. Měli bychom se snažit o něco za víc než jenom o tyto hmotné požadavky. Yes, and usually think people, if they're pious and there is no great calamity on them, A lidé si většinou myslí, že pokud budou zbožní, nepřijde žádná pohroma. they think, yes, I will take to serious spirituality when I'm old, at the very fag end of my life. Se začnu jako naplno věnovat duchovním věcem až na konci života. Yes, but I don't know if you have such a saying in Czech. In Slovene we say that what's the word? What we are used to do. Habit is like an iron shirt. Tak ve Slovensku je takové rčení a tady v Česku taky je. Zvyky železná košile. Do you have such a proverb? That habit is an iron shirt? The same? Or a little bit different? The same. Yes. So you know, if you are wearing the iron shirt, then you cannot move. Víte, že když máte tu železnou košili, tak se nemůžete hnout. Yes. That means if you have a certain habit, it's extremely difficult to change it. To znamená, že pokud máte určitý zvyk, tak je velice těžké ho změnit. And when you are young, you still have a lot of energy and it's easier to change habits. A když jste mladý, tak máte ještě hodně energie a je jednodušší změnit návyky. But when you're an old person and your whole life lives in a certain way, Když jste starší osoba a celý život jste žili určitým způsobem, usually no way that you change your habits. pak je velice těžké změnit své návyky. Yes, because you have your morning tea every day, you'll have it even further on. Protože když jste zvyklí mít ráno čaj, tak to budete mít nadále. Yes, and other things you're habituated to. A další věci, kterým jste zvyklí. Yes, so it's very difficult to give up. And then, at the time of death, people think that, usually, ordinary people think that death is some kind of miracle. A je víc takových věcí a většina lidí si myslí, že smrt je Miracle. nějaký druh zázraku. Yes, they think, I'm living ordinary life, but at the end of life I go to heaven. Because I'm a good person. Oni si myslí, že žiju obyčejný život a na konci půjdu do nebe, protože jsem dobrý člověk. And even amongst devotees we can hear such a logic. Krishna is merciful. I'm maybe not pure devotee, of course not. But Krishna is merciful, and at the end of life I'll go to spiritual world. Back home, back to God. Podobné projevy, že Krishna je milostivý. I když nejsem dokonalý, tak na konci života půjdu do duchovního světa. Yes, back home, back to God. Zpátky domů, zpátky k Bohu. Yes.
So, I will ask you something. Já se vás zeptám. Has Krishna just recently become merciful? Or he is eternally merciful? Stal se Krišna jenom teď v poslední době milostivý, anebo byl vždy milostivý? What do you think? Co myslíte? Vždy, always. Always, eternally merciful. Vždy byl milostivý. But still we are here. Přesto jsme tady. Because he's so merciful that he allows us to pursue our goals. On je tak milostivý, že nám pomáhá dosáhnout svých cílů. Yes, he allows us. On nám to dovoluje. Yes. So Krishna explains in 8th chapter of Bhagavad-gita, Yam yam vapi smaram bhavan tyajanti anti kalivara tam tam aveti kanta sada tat bhava bhavita. That death is not a miracle. Krišna vysvětluje v Bhagavad-gítě, že smrt není zázrak. Yes, death doesn't have any power to create miracles. Smrt nemá žádnou moc vytvářet. Yes. So Krishna explains, whatever consciousness we have at the time of death will just continue this state of being. Jakékoliv vědomí máme na konci života, tak to bude pokračovat do dalšího. So, and death is not a pleasant experience, isn't it? Smrt není příjemná záležitost. Yes, at the time of death, all our living functions are stopped functioning. V tom čase smrti tak všechny naše životní funkce přestanou fungovat. Yes, our lungs stop functioning. Naše plíce přestanou fungovat. Our liver stop functioning. Naše játra přestanou fungovat. Yes, our hearing, our seeing stop functioning. Přestaneme slyšet a vidět. Our tasting, Naše chuť odejde. our digestion, everything is just shutting down. Trávení a všechno ostatní se prostě vypíná. And this experience is traumatic experience, it's not something pleasant. Taková zkušenost, to je něco dost traumatického, není to moc příjemné. Yes, for example, if we have a small thorn in our foot, Například pokud máme malý trn v noze and we try to focus on our chanting, a snažíme se soustředit se na zpívání, it's very difficult, isn't it? je to dost náročné. Because a thorn in our foot is very annoying. Protože mít v noze ten trn, tak to je dost otravné. But maybe occupies 1 or 2 millimeters of our body. Ale možná zabírá tak 2 mm našeho těla. But we cannot concentrate on the holy name because of this thorn. Ale kvůli tomuhle trnu se nemůžeme soustředit na zpívání svatého jména. So what to speak at the time of death? Co takhle říci o čase smrti? When everything goes wrong. Když všechno se děje špatně. So if we are not focused during our life very much, very strictly, very tivra, Pokud se nebudeme soustředit během našeho života velice intenzivně a striktně and have this pure understanding of pure Krishna consciousness, a nezískáme čisté pochopení vědomí Krišny, then definitely will, according to our habit, turn to other things. tak zcela jistě podle naší přirozenosti se obrátíme k něčemu jinému. Yes, and we just continue our journey in the material world. A budeme pokračovat svůj život v materiálním světě. Yes, but Bhagavatam and acharyas and
other devotees encourage us. So we should take serious this golden opportunity of devotional association. Ačárové, tak oni nám radí, že bychom měli vzít v potaz tuhle zlatou příležitost oddané služby. Of devotional association, association with devotees. Společnosti oddaných. But we have to have this proper understanding that I'm just an insignificant servant of the servants. A měli bychom mít to správné pochopení, že jsem služebník. Yes, insignificant. Velice nepatrný služebník. Yes, and I don't deserve anything. A nic si nezasloužím. Not even my service. Ani svou službu. But it's great fortune that I can render some insignificant service. Ale je to velký štěstí, že můžu vykonávat malou službu. Even though I'm so imperfect. Přestože jsem tak nedokonalý. Yes. And whatever is my service, even if I'm a pujari, I'm some authority in the temple, whatever it is, we should understand this is insignificant service just to purify my existence. Ať už je má služba jakákoliv, jsem pujari, cokoliv jiného, tak tohle je... Měl bych chápat, že to je velice bezvýznamná služba, co můžu nabídnout. And we don't deserve anything. A nic z toho nezasloužíme si. Yes. We don't deserve to be served. Nezasloužíme si být obsluhováni. Yes. But it's great fortune that we can render some service. Je to velké štěstí, že můžeme nějakou službu vykonávat. If we will keep this kind of consciousness, then we are liberated even in this body. A pokud si ponecháme toto vědomí, staneme se osvobozenými již v tomto těle. And the symptom of such a liberation is great satisfaction and happiness. A symptom, příznaky takové osvobození je velké štěstí. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Do you have any questions or comments or doubts? Otázky, pochyby, komentáře? Yes. Suggestions? Doporučení? Corrections? Oh, yes, please. Vlastně to čisté porozumění dané služby je taky milost. Vlastně nejvyššího pána, že bez jeho milosti nemůžeme pochopit správně čistou danou službu. Že Prabhu mluvil o tom, o porozumění čisté dané služby, tak já mám taková myšlenka. No to překlad, jo. That pure devotional service is the understanding. It's also comes from mercy. That understanding of pure Yes. devotion, pure understanding of pure devotional service. It's only taught that this understanding is also Coming from mercy. Yes. What is the question? It's only a thought. It's only the thought, it's not question. Aha. Yes, it's true. And we are receivers of such mercy. A my jsme jako příjemci takové milosti. Because the whole arrangement made by Prabhupada's mercy is just for this, that we would understand what is pure devotional service and what is not. A Prabhupádova milost je, že je tady, abychom právě pochopili, co to je čistá daná služba a co ne. Yes, the whole arrangement, the temples, Bhagavatam Katha, Bhagavatam with his purports, everything is available. This is actually a mercy on us. Všechno, co tady máme, tak ty přednášky, chrámy, tak to je všechno milost, kterou my jsme získali pro nás. Yes, so we should just take it. Takže bychom to měli jenom vzít. Yes. It is said that mercy is flowing everywhere, but
Our heart is like a pot. Řečeno, že milost, tak ona všude jako teče, ale jako řeka. But our heart is like a pot. Ale naše srdce je jako hrníček. But if we turn the pot upside down, no mercy can enter. A pokud ten hrníček otočíme jako dnem nahoru, tak pak nemůže přijít žádná milost. And if we have our pot turned halfway, only halfway it will be filled. Jo, pokud tak ten hrníček jako je zřejmě může být jenom do půlky naplněný, když není jako v té správné pozici. So it should be completely open for mercy. A měl by proto být úplně zcela otevřen pro milost. And by regular hearing, with serious attitude, not just because it's proper like this, then we can understand and we can apply. Pravidelným nasloucháním, nejen jako jednou za čas, tak Then we can apply. můžeme tohle aplikovat. Yes. Hare Krishna. Anything else? Yes, please. I had two questions if we have time. Okay. I just wanted to understand it better, this statement. One can be, from Jesus, one can be cold or hot, but when somebody is lukewarm, I will spit him out. Yes. Is it like that we should be fired up for what we are doing, or I don't really get it? Yes, we should be. Ježíš teda měl to tvrzení, že můžeme být buď jako Maybe the best if you translate in Czech also. Takže jsem se chtěla zeptat na ten statement. Jesus said, že buď jsme studení nebo horký, ale pokud jsme vlažní, tak vyplynu. Tak jsem se chtěla zeptat, jak tomuhle porozumím, jestli máme být jakoby zapálení a to je oceňováno, anebo jak řeknu, moc nerozumím. Yes, that means that we should strongly pursue our goal. To znamená, že bychom měli silně jít za svým cílem. And we shouldn't be dissuaded by other people A neměli bychom se nechat zvyklat jinými lidmi. or by weaknesses of the heart. A nebo slabostmi srdce. By the way, weaknesses of the heart is one of the anarthas stated by Bhakti-yoga. A mimo jiné, tak slabosti srdce to je jedna z anart, kterou popisuje Bhakti-yoga. So we should strongly pursue our goal and not be diverted by anyone or anything. Měli bychom silně jít za svým cílem a nebýt zvyklaní nikým a ničím. If you are not serious enough, then we are lukewarm. Pokud nejsme dost vážní, tak potom jsme vlažní. I will give you an example. Once I served prasadam in the temple. It was Sunday feast. Dám jeden příklad, jsem sloužil v chrámu feast nedělní. And there was a queue of devotees coming to take prasad. A byla tam řada oddaných, co se řadilo, aby přijímali prasad. And it was an Ekadashi. A bylo to na Ekadashi. And then I heard a conversation between two devotees. A přeslechl jsem konverzaci mezi dvěma oddanými. And one said, should we go for pizza? Jeden řekl, měli bychom jít. And the other said, but today is Ekadashi. A druhý řekl, dnes je Ekadashi.
And the first one said, "You shouldn't be such a fanatic." Ale druhý řekl, neměl bys být takový fanatik. Yes. This is lukewarm devotional service. Tak tomu se říká běžná obdobná služba. Yes. It's that we compromise our principles. Že vlastně že děláme kompromisy s našimi principy. Maybe we are weak, Možná jsme slabí, but if we don't compromise our principles, that means that even if we are falling down again and again and again, můžeme být slabí, ale pokud nebudeme dělat kompromisy, tak a když budeme, tak to znamená, že budeme even if we dokonce i když budeme furt poklesávat, if we are determined, we'll every time get up with great determination. Yes, I want to achieve this. I'm repenting my inability, but I'm striving for this goal and nothing else. pokud jsme odhodlaní, tak se dokážeme zase postavit a hluboce litovat vlastně příčin nebo naší neschopnosti a pokračovat. Yes. Is this okay? Hare Krishna. And other question? And it was from yesterday's lecture. You mentioned the theme of gossip, and I was wondering where does this tendency of gossiping come from the spiritual perspective? Včera jsem mluvil o... Can you translate? Tak jsem se chtěla zeptat na druhou otázku, takovou ze včerejší lekce, že se Bhagavata-dharma mluvil o pomluvách a té tendenci, touze pomlouvat, a tak se chci zeptat, odkud se bere tato tendence z toho duchovního pohledu. Do you mean spiritual perspective that is coming from Krishna? Because Yeah, because it's like we can understand that for example, it's the false ego, we want to look better, so we put others down, but it's even, I mean, the devotees, we do it, quite a lot of time. yes, We do it a lot. So why still we do it so much? it's envy. Okay. You translate, please. Yeah, že jsem se chtěla zeptat, proč to děláme i my oddaní, když se snažíme se očištit, ale já třeba jako člověk tu tendenci pořád má, tak proč to takhle je, že je to závist. Yes, this is just envy, actually. To je jenom závist. Yes, because every living entity, conditioned living entity, wants to be worshipped. Každá živá bytost touží potom být uctívána. And because we have so many competitors for being worshipped, Protože máme tolik soupeřů, kteří taky chtějí být uctíváni. then we are intolerable of them. We cannot tolerate them. Proto je nemůžeme tolerovat. And we want to prove ourselves and all others that they're not worthy of worship. A chceme dokázat nám, samotným a druhým, že oni nejsou hodní úcty. And therefore we gossip about their bad qualities. Proto mluvíme o jejich špatných vlastnostech. Either they're true or not. Je to pravda nebo ne? Yes. So we should be extremely cautious that we don't engage in gossip. Měli bychom být opravdu
dát velký pozor, abychom se nevěnovali tomuto pomlouvání. Yes, we mentioned yesterday that there was one bishop from South America who is convinced that gossip shouldn't be counted as a sin anymore. Včera jsme hovořili o tom, že jeden biskup z Jižní Ameriky, který říkal, že ten pomlouvání už by nemělo být považováno za hřích. Because it's so common. Protože je to tak běžné. But we should know that this is offensive mentality. A měli bychom vědět, že to je přestupek. Yes, and it definitely will bring our consciousness down. A určitě to degraduje naše vědomí. So it should be part of our training, actually, spiritual training, spiritual drill, Mělo by to být součástí našeho duchovního tréninku. to refrain from this tendency. Se zdát této tendence. Because this tendency is extremely strong. Protože tato tendence je velice silná. We should be ready to fall down many times. Měli bychom být připraveni, že mnohokrát poklesneme. But we shouldn't become, how to say, not careful anymore, because we are, and say we are not able to follow, so I will not be striving for this. Ale neměli bychom přestat si dávat pozor, jen proto, že si myslíme, že to nedokážeme. So our determination and goal should be, and you set also the date. By this date, I will completely give up gossiping. For example, till Gaur Purnima, because now it's approaching Gaur Purnima. Till Gaur Purnima, I will give up gossiping completely. Naše odhodlání a cíl by mělo být, že od tohoto dne zcela přestanu pomlouvat. Yes. Because I can expect that I will fall down. Even if I do it till Nityananda Trayodashi is very good, even better. Pokud to zvládnu aspoň do Nityananda Trayodashi, tak to je ještě lepší, protože můžu očekávat, že poklesnu. Yes, but definitely I will give up and I will strive for this goal. Because if I don't have such a determined goal, we'll just go with the flow. Ale rozhodně se toho vzdám a jsem odhodlaný toho dosáhnout, že když půjdu jenom tak, jak je to jednoduché, tak rozhodně to ztratím tento cíl. Hare Krishna. Shri Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Srimad Bhagavatam Grantaraj ki jai, Nitai Gaur Premanandi.